Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lenka Dusilová. Lenka Dusilová je prvotřídní česká zpěvačka, pokud by to náhodou někdo nevěděl. Myslím si, tak si vás tipuju, že nejste fanda na to si takhle chodit povídat do televizních talk show? Ne. Že? Ale co by se mohlo udělat, aby vám to teda tak nelezlo na nervy? Mě to neleze na nervy. Ne, ale že byste se na to i těšila příště třeba. Ale já nemůžu říct, že bych se netěšila, nebo že bych byla, měla nějaký, že bych, jo, jsem trošku nervózní, přiznám. Nervózní, tak nebuďte, nebojte se, není z čeho. To je vždycky takový pokyn, co já mám rád. Nebuď nervózní. Tak. Nebo neměj strach, říká doktor třeba. Neměj strach, podíváme se na rentgen a uvidíme. Je pravda, že to je lepší než jeden, který seděl na rentgen a řekl, pane bože. A pak řekl, to s váma nesouvisí, asi po hodině, ale. No, ale vy jste přinesla nějaký CDčka, tak já bych si je hned vzala, abyste to nezapomněla. Děkuju pěkně. Tohle je to poslední Baromantika. Tohle je poslední, ne? To je poslední, to je živý koncert, který jsme natočili s kapelou Baromantika a tady to je vlastně původní solová deska, z který vznikla kapela Baromantika. Ale já bych to radši na flešce. Na flešce, tak jo, já vám to no já už kopii, si to nechám, asi to tam dám sám. To dejte někomu ale, pížíšku. Ne, děkuju moc krát, ale já už dneska CDčko musím nejdřív převést, abych to mohl poslouchat, znáte to? Já to tak neaplikuju, ale to nemají. No. No tak Ivanka taky ne, tak chce tohle obala, knihu a všecko původní. Dělejte si s tím, co chcete. Opravdu? Můžu si s tím dělat, co chci? Tak děkuju. Ale víte, co mě zaujalo? Že jste jezdila, jsem mě řekl, teda nevím, jestli to pravda, protože to psali naše noviny, dvakrát ročně na Aljašku. Jednou až dvakrát ročně Jednou až dvakrát? Ano. Jezdila jsem tam nějakých posledních pět zim. Pět zim. A že jsem se tam objevila třeba na měsíc až třeba i na trošku díl, ale... No ale vy jste tam jezdila ještě v zimě, jakože vám ta naše zima byla málo, nebo? Přesně tak. No to si vůbec neumím představit. Jenom tak klimaticky, tam bylo kolik, když jste tam byla? Od těch minus 11 do těch minus 50 jsem zažila. Do minus 50. Ano, ale v domě bylo teplo, hodně teplo. Domě bylo plus? No, tam bylo hodně plus. Ano. No ale, máme, proč jste tam jezdila, nebo co byla ta motivace, jako? Tak já jsem tam jezdila víceméně z osobních důvodů se svým bývalým přítelem, který tam pracoval. Ale... A on tam pracoval, takže byste tam musela trošku kvůli němu? Tak jo, jezdila jsem. A myslím si, že člověk nemá úplně moc příležitostí se podívat do takových krajin. No to nemá, ale zase na druhou stranu. Dobrý místo, člověk je aspoň, má na sebe dost času. To věřím. A koncentruje se na sebe a třeba na hudbu, že člověk cvičí na kytaru nebo píše a tak. No tak moment, to je totiž hrozně zajímavý, já neznám nikoho ve svém okolí, kdo by byl na Aljašce. Ten partner tam asi pracoval, nebo proto tam jezdil, že jo? Ano. A vy jste teda ráno jste vstala? Jo. Nebo budí se tam člověk ráno nebo až v poledne v té zimě? Jo, je tam trošku tma, že se tam rozednívá trošku později, takže jsem... Ještě než tady, jo? No, tak když odezněl jetlag, tak jsem dokázala spát i díl než do 6 hodin do rána třeba. Než do 6 do rána? To je jedno. Já se moc nechci bavit o Aljašce, pojďte se bavit o něčím jiným. To až budete mít svou talk show. Jo, dobře. Tohle je typický aljašský pořad. Tady, jakmile byl někdo na Aljašce, tak jedeme jenom Aljašku, to se ví. No. Tady spíš jde o to, co myslíte, že by bylo zajímavé. Tak například, mně se zdá zajímavý na to, jak já vás mám prostudovanou, a zas vás tak důkladně nemám. Opakuje se to u vás, že říkají, že vždycky vydáte nějakou desku, ta dostane plno cen, všude vás vyhodnotí jako nejlepší a pak, že se tak jako ztratíte zase. To jsem zaznamenal několikrát, tuhle teorii. Tak jsem si chtěl zeptat, jestli je to koncept, nebo vy to tak nevnímáte? Já to tak nevnímám, ale setkávám se s
většinou při jízdě taxíkem, že se mě ptají, a vy už nespíváte, že? No. A tak myslím si, že to je rovnice mezi tím, že mě asi, že vlastně ne, se neobjevují nikde v komerčních médiích, nebo mě nehrajou v komerčních rádích a tak, který jakoby lidi tak zběžně při práci. Že vás neslyšejí tolik, tak jako takže... Tak mají pocit, že jsem asi ztroskotala. Třeba rádia, tam je asi problém dostat takovou písničku, ne? Nebo oni mají i ty nároky, jak má být dlouhá, jak má být dlouhý intro, já nevím, co všecko, ne? Neumím spekulovat, hrát. No jestli na to máte někoho třeba? Máte někoho, kdo vám to manažeruje? Kdo vám dělá manažera, jako kdo chodí s tím nabízet to do rádia a tak? Přemýšlím. Vy přemýšlíte, jestli někoho takového máte? Teď asi v současnosti ne, ale to možná je to mít. Tím, že vlastně poslední díla, že teď třeba začínáme spolupracovat s velkou firmou, se Suprafonem, který nám vydal live, ale předtím vlastně jsem dělala dvě desky, které jsem vydávala u malých vydavatelství a víceméně ten směr, kam, ke komu jsem to chtěla směřovat a skrze jaký média. Chci prezentovat vlastně to nový dílo jsem nad tím měla dost kontrolu. Dost, sama? Ne, jakoby, že jsem měla jako své jasné hranice. No ale vy byste měla mít někoho, kdo se vám o to stará, ne? Ale jo, mám. Jo, máte? Mám. No to musíte... V podstatě ano, jenom nikdy nepřemýšlím vlastně nad komerčníma rádiama, nebo protože mi to přijde vlastně úplně zbytečná energie. No dobře, tak... Spekulovat nad tím, jestli jak vymyslet písničku, aby mě zahrali. Ale to není vaše starost, to je starost agenta. A... Vy děláte si svoji práci, jenom. Tohle by měl dělat agent. Jenomže já si myslím, že pokud chcete, by, nebo jako... já myslím, že i ten muzikant musí spekulovat nad tím, jak ta píseň má znít, pokud chce... No ale tak z toho komerčního rádia nebude znít hůř, než z nějakého alternativního o ty, v noci. O ty pravidla, nějaký ty krabičky. No ne, to nemusíte, to on řekne, to vám Lenka na tohle nepřistoupí, ale tak taky jste udělala písničky s Davidem Kohlerem a tak dále, který se zpívali i v komerčním rádiu a lidi to rádi poslouchali. To já jsem byla pouhou ozdobou. Jste byla pouhou ozdobou? Jo. To nejsou moje písničky, moje energie, já jsem je nenapsala. Já totiž jsem se díval na ty klipy s váma, na vás je vidět, že myslím si já, že jste opravdu šťastná, když zpíváte. To je asi tak jediný, co mi jde, mám pocit, že jde. Ne jediný, ale jde vám to výtečně. No děkuji. Ale je vidět, že, nebo jsem si říkal, Lenka bude šťastná, když zpívá, jako málo kdy jindy, tak při zpěvu. Přesně tak. Pletu se, nepletu? No, ty jsi asi říkal, co tady se mnou budete dělat, asi, že? Ne, já věděl, co tady s váma budu dělat. Jsem věděl, že každopádně vás na závěr požádám o písničku. Jo, děkuji. Lenka Rusilová. Jsi světlo mojí duše, jsi světlo mojí lásky, proč se trápit? Tichej mezi součet, zázrakem visí mezi námi. Jak se to může jenom stát? Jak se to může jenom stát? Osudový války, láska nebo peklo, tmá prázdno. Však dítě se mi bálo, hledá, kdyby teplo s láskou vzálo. Yeah.
dneska se to stalo, myslím na tebe a čas se vrátil. Jak se to může jenom stát? Děkujeme. Lenka Dusilová.